Ahoj všem na zahrádky. Dneska si uděláme rychlý test zavlažovacího systému pro malý záhonek. Pojďme na to. Pro náš záhonek o velikosti 1x2 metry jsme pořídili zavlažovací sadu Aquabloom od Gardeny. V době testu stála kolem 2000 korun a zatím jsme s ní velice spokojení. Na začátek vám ukážu jen pár záběrů, jak systém celý funguje. Jde o malé čerpadlo napájené solární energií. K němu jsme si pořídili i malou nádržku na vodu z Bauhausu. A tady je ještě ukázka, jak to máme celé rozvedené. Prozatím vzhledem k tomu, že začíná jaro, tak jenom takové krátké seznámení s celým systémem. Pokud máte jakékoliv dotazy, napište mi je do komentářů.